Ahoj všichni, je to nový video, dneska to bude vás. Míša, ahoj. A dneska to bude challenge, co je v krabici. Každá jsem si připravila 7 věcí a to budeme hádat. A trest je takovej, že buď, když prohora je mé obě, tak vlastně, prostě trest je takovej, že prostě ta druhá, co vyhraje, ta postříká tu ledovou vodou, tu vlastně, ta, co vyhrála. Prohrála, tak. No, ta, co vyhrála, postříká ledovou vodou, tu, která prohrála. Jo, a když obě dvě budeme na stejným skóre, obě dvě prohrajeme, tak ty postříkáš mě a já postříkám tebe. Jo. A když vyhrajeme obě, tak se stejně postříkáme. Jo, to se stejně postříkáme. No a... Bože, jdeme na to. A teď začíná. Terka. Ne, ještě jsme netočili žádný, jo? Takže začínáš ty. Ne, ty. Proč já? Protože... Proč ne? Ale ne. Na to jsme se nedomluvili. No, a co? A bude jít lehká nebo těžká? Teď mě si bude těžká nebo lehká. No, až to zaváleš tak a to rozhodne. A co lehkou ti dám nejdřív? A hádneš, že ne. Tak jo, si zavážeš, tak já to vypnu. Jsi můj zavázaný? Jo, ještě ne. Tak počkám. Jo, dobrý. Tak já vám teda ukážu tohle. Já vám neřeknu, co to je, protože by to tady kauže. Wow, slyšela, ne? Spíš. A má si trošku za tu krabici, že je tak blbě. Tak, počkej. Můžeš. Tady. Až. To je od těch, od TikToku. To je fakt štěný. To bylo lehký, no. Děkuju. A každá tam má jedno jídlo, nebo já to mám jídlo. Ty máš tam jídlo? Jo. Kolik? Jedno. OK. Tak, teď jsem já. Nemusíš mi to rozvazovat, já si to nevážu. Jo, sorry. Hotová. Na šestu. Já ti dám taky něco lehkýho, to uhádneš, že ne ta první to. Je to tuto prostě úplně easy, můžeš. Tak. Uchaťal. Tak to všechny to mi se si dal něco lehkýho. Jedna. Tady. Tvojí. Zavaž si to takhle. Já mám špinový uši. Já taky. A jdu si to u té. Jo, mě jsou byly to rok a strašně to pálí. Tak ti dáme zase něco těžké, já budem přitěžit. Jo, přesně. Je to tohle. Tak. Jo, já jsem se lekla, to se napíhla, to se paší. Dělej, pojď, že se tam máš. Ukázala i diváku. To je taková ta malá postavička, ten syn. Jo? Ne? To okay. Tak to je jedno, postavička. Nemusíme říkat pohlaví ani něco podobného. OK. No. Tak tady máš... Já trošku přetvrdím taky. Sakra. Na to uhádneš, ne? To je fakt mega lepší. I. Možná. La. You. My best friend. Tohle. Skáty klasečkova. Můžeš. Pochopíš, já to trošku. Já si prčím. Co to je? Přání to mi druhou. Já vím, to je pro křečka. Jo. Ha, já jsem to viděla, když dneska v té komodě. Je to dobrý. Já myslím, že z komody na to nehoří. Ale je to dobrý. Je to dáme. Jakože já nejsem žádný, jakože bych šel jídlo, jo. Můžeš tam dát, ale musíš to pověsit. Tak to bylo taky easy. To jsem na to bylo ještě hodná. No a říká se přitvrdíme. No tak se na to bych chtěla být ještě hodná. Logo, a to je moje kredice. Se tam nic není. Dobrý, neba. Tak já teda nemám moc těžký věc. Já taky ne. Prostě nemohla nic vymyslet. Ale je to tohle, není to žádná reklama. To je nějaký dokoření, ne? Tak co to je? Neznám to, prosím tě.
Já nevím. Co by to mohlo být? To jsem myslela, že byla lehký teda, tak je to těžký. Nějaká simkarta, ne? Simkarta, určitě simkarta. Tvůj, na tom je něco olepeného. Tak víš nebo ne? Ne. No, tak je to tak, už tak globus. Kde jsi to sehnala? Mamka, že to tam mám, měla to tam položený. Tak, máme, tak to je jeden. Možná. To nevíš. No, vím. Třeba budu mít já dva. Kreslí. Tak já ti dám pak něco těžkého. To počít. Pak můžu to rozbít. To úplně. Fuj, to mě něco hnusného, to je tak hovínko. Jasně. Jo, fakt, ale. Co o tom můžeš kouknout? Můžeš. Fuj, to je mokrý. Co to je? A nepočítá se slovo, to slovo neřekneš. Co to? To mělo počít. Mělo ty mi... Ne? To je nějaký spray? No. To je lednička. To je nějaký... To je rum. Nebo něco. Jo, rum. A čím to v tom plave? Kámo! Oj. Já nevím, co to je. To je taková vínka. Blé. Já jsem to teď cítila, že je to student, proto jsem řekla, že je to v ledničky. Jo, ale to jaký alkohol. Ale to jaký vín. Tak vidíš, že to je rozprchy já. Zatím to je, ale uvidím. Ani to ani nevadí, ale jakože bude mít pod prsenko a spodňáru. Abyste nám neviděli. Kluci ví moc dobře, co holky. A? Tak je to... Co je to můj TikTok, Instagram? A můj taky. Je taky a... Asi poznáte, ne? Jo, Bogo, já to ukazovala teďka. Jo, dobrý. Češ. To máš jeden pokus, máme dva pokusy vždycky. What the fuck? To jsem ani dobrá. Taky jsem to vymýšlela hodně dlouho, tyhle ty věci. Jako to měla jenom to. Já nevím. Já se na tom podal. Spoon! A tak jo. Tak jo, tak já dneska do toho. Budeš to muset i natáčet přitom. Even. Takže je to 2:0, tak já si založím oči, kam to hodila. Tak teď počkej, bubku. Fuj, to je měkký. Tohle. Jestli nevíte, co to je, tak máte blbý. Můžeš. Pak já nevím, kdo to. Co? Já to pokusím. Ježišmarja, co to je? To je rajče? Ne. Ještě jeden pokaz. Je to nějaké jídlo? Jo. A to ti už stačí, žádný nepovídá. Co? Co? Tak jde, dáš se podat? Ne, počkej. Přešel? Ne. Řetkvička! To si děláš se edovitele, když jen se to třeba rozmažit. To je měkký! No takže je to jedna proti dvou, takže je tím tenka, ale to možný, že já. Přena. Já tady jsem mega lehký věcí. No a já nevím, jako jestli to mám těžký nebo lehký. Jsi lehký nebo těžký teďka? Já teď lehký. Ok. Ale pro mě to nemusí být lehký, tak bak. Už tady mám jenom... Koukni se, jak dlouho natáčíme. Počkej. Popla šuká, to nevím. 9.5 minuty, tak je to toho a není to žádná reklama. Ty vole, to je nějaký jídlo. Tak, můžeš. Zase, já jsem to měla jen jedno. No jo, no. Tady. A to už to dala to jídlo. I já teďka. To je nějaký koření. No, a musí ho na nějaký. Počkej. Asi otevřu jenom. Nic nevidím. Já se potřebuji podívat, co to je.
Ale musím hádnout, jak je to koření. Musíš. Ne, a ty jsi u té bílý mouky jsi taky nemusel hádnout. No, ale jsi to neuhádla a to bylo předtím. To jsou ty semínka, jak se dávají do chlebu. Pokud jsi to vysypala. Blé. To rozmarí. Co nepoč? Čita. A to by jsem taky uznala, tu bílou mouku. No a to bylo předtím. No. No ale to už nehrám. Předtím. Žádný předtím nebyl. Okej. Okay. Teď uvidíš. To dostaneš jim na jeden pokus. Na jeden pokus? Jo. To jsem na dva. To by jsem taky dávala na dva. Já nevím, co tam vejde ta věc. Je to už výbor. Či ne? Žeš? To je ta, jak se tomu říká, na ty boty. No, jak se tomu říká? Co? To nevím. No, jak se tomu říká? Obouvačka. Ne. Jo. Obouvačka se tomu neříká. A jak se tomu říká, jo? Se nevíš, že to z mamky. A jak se tomu říká? Obouvačka určitě ne. A jak se tomu říká, teda? Ale obouvačka ti neuznávám, to neplatí. A ty to taky nevíš, takže smůla. Jak se tomu říká? Ha, ale my tomu říkáme obouvačka. No to máš blbý, já jsem říce. A ona to taky neviděla. Ale to se nepočítá. Co? Ty jsi to taky neviděla, že jsi to nedal říce. No a co? Ale stejně já jdu do sprchy a ty ne. No, mám dva, ona má taky. Ne, máš tři. Tak teď já vařím to mít pěkně těžké, protože jsem mám jenom dvě těžké věci. No, tam možná jsem věc. No, protože to se potřebuje. Jsme potom mysleli, jestli něco natočíme zase. Co je v krabici dva od plata? Jo, to možná to přece zítra. Nebo dneska. No. Uvidíme to. Jo, high five. Nemůžu ukazovat, tak je to tohle. To nevíte, co už to je. Už nejde, to si prostě kapíš. Můžeš? S tím se potom nekoupat, takže to pojde. Co? Jo. Fuj, to je kondom. To je ta. Od pera, ne? Ne. Fuj, já už nevím. Od sluchátka. Prstic. Já prej. To je prej. Ze stejného Matuše. Tak poslední věc máš, veď? Ne, ještě dvě. Jo? Jo, ještě dvě. Je, to já mám ještě jenom jednu. Já dvě ještě. Jo, protože ty si začínám. Cool. Já nevím. I love you, tady už jsou obě dvě lehký, takže vyhraješ. To nejvíš. No. Tak já mám tuto, to je lehčí. Já to ještě neukázal na kameru. Je dva proti třem. Toto je to. Můžu? Jdeš. Jo, to je tamponek a odličovací. Tak jo, škoda, tak prohrává. Půjde do sprchy, stejně se potom nevykouvat. A po vykoupání uděláme odvetu. Možná. Možná. Chci, že to chladneš. Je to tohle. A kolik je to teda? Vše dva. Podobně. Kde to je? Co? To je tím, co, se, tím, co si dávám úkoly. No a jest to mi říká. Ale já to vím. Punka kanceláři. To prčic. No a teďka, když to neuhádnu. Uhádneš, já to mám něco fakt mega lehký. Au! Co sundé. Šmrn, nehádej to tam. Já tě mám dalším kolem, už jsme jdou Lucí. Já jsem to chtěla, ale ty se když mě kousne. Nebo mě. To je tohle. A já bych, že já u ní sedím, takže jsem mluvila. Můžu? Tak já
zasa. Lečím na mě, jo. Lečím na mě. Autíčko od toho. Malý, velký. Malinka ty. Jo. A je to od Kinder vajíčka většinou. Takový mini bejvaj. No, ale bejvaj je takový mini. Jo, to jo. Takže já jdu. Ještě stechy. Takže já mám podpořenku. Já si musím sundat tuto. Tak jdeme. Terka je blbá. Tak já to... Tak se mám... Ozdeme, až bude nesprše. Nesprše. Studenou vodou upozorňujeme. Tak, už jsme ve sprše, nevím, jestli mě slyšíte, protože tak asi tady nastavuje vodu, studenou. Je to takhle vyhovovat? Vždycky jenom teplý. Haj! To je horký dokonce, no tak... To se spíkáš na mě, Bogo. Já nechci bej. Stejně potom budeš. Když jsem takováhle... Je. Tak takováhle. To je dobrý, tak jo. A to je přes vlasy ne. Vlasy ne, protože jsem si dělal svět. Tak. Ahoj. Čau.